Malé národy majú vždycky toto. Kto ich kde postaví, na šachovnici tam sú. To inej možnosti nie. A to je rozdelené už minimálně rok a pol presným scenárom v zahraničí. Já jako stejně tvrdím, a to jsem rád, že se to teď točí, že si tenhle ten barák někdo připravil na privatizaci, těch 70 milionů. Já jsem o tom přesvědčený a říkám to... Jsou to účelově vydané peníze. Počkej, a říkám to kolikrát je dneska, 11. 12. A říkám to 12. listopadu 92. Buď to bude veřejná soutěž, nebo bude privatizační projekt a do toho se můžeme pustit, ne? Udělat z toho takovou vysokou školu politickou, tak jak byla v Dejvících, tak musíme dát tady. Jako z toho prostě pro nové politiky, aby věděli, jako jak nenápadně kopnout do kůtka. Za televizi tohle? Jste jaká televize? A tam může být koaliční vláda, ovšem... Že kto si berie na zodpovednosť dopad neprijatia kompetenčného zákona. Odpovedzte mi, pán kolega, či moja otázka bola nesprávna. Pýtam sa vás. Byla správná, upřímnost nebyla položena ve vhodnou chvíli a ve vhodném prostředí. No, pretože bol tam pán premiér, prepáčte. Ne, to jste měla říct mezi 4 očima. Aha, vidíte. Páni, nehnevajte sa, po väčšine muži sú až do staroby v puberte po niektorí. Ďakujem. On je skôr na publiku. Áno. Pán doktor, súhlasíš so mnou? No. My nemáme ujasněno. Já mu tam udělám konzultanta, já bych asi věděl, co s tím na riziko. Běž tam. No. Podívej se, tady je veliká šance. Já jsem se na to už koukal. No, jaká veliká šance. No tak se jim zeptáme, pánové, nemáte nárok, až jste zklamali naši důvěru. Že jo, podívej. Kde je tady pořád jako snaha najít prostě text, který bude vyhovovat všem, když je jasný, že takový text nebude? Vlastně to k tomu střetu dojde teď, nebo dojde odpoledne, nebo zítra? Jako prostě pořád... Včera jsem mohl najít ten text. No nenašel jsem. Ale to bylo... No však to není to pro nás. Ale bylo, já vám řeknu proč. To by bylo přijatelný. No, ne, jako přijatelný pro vás, ale ne pro nás zase. Ne, pro vás. A to já vám řeknu proč. No. Protože hád byste klidně na tým úrovni. My jsme vás tam podpořili za určitý podmínek, no já vám řeknu. Otázka, kdo podplácí koho teďka? V tom směru ten pragmatismus nezdílíme. Co mi to povídá? Co to žije no, tamto, jo, tak... Co mi to povídá? Herdek, já už tady chci, aby ministr vnitra mě zaštiťoval. Jo, je to nutný? Ne, tohle je v prdeli, to skutečně blbec se na dnes. 46 za, 7 proti, 16 sa zdržalo, 3 ignorovali. Konštatujem, že obidve snemovne tento návrh ústavného zákona prijali. Ústavný zákon bol po súhlasnom uznesení oboch snemovní schválený. Schválili sme zákon o zániku Českej a Slovenskej federatívnej republiky. Všimli jste si? Tleskalo se na pohřbu, to jsem jaksi nezažil. Fakt.